Na co jste jakožto starosta hrdý? Jsem na naše občany, protože kdyby nám s tím nepomáhali, tak samotná radice nic nedokáže, jenom z části. Já už jsem tady 19. rok starostou, tak vím, o čem mluvím. No. Jak se podle vás proměňovala role starosty Kadaně? Já jsem nad tím přemýšlel, tu otázkou, to je hodně zajímavá. Já si myslím, že se nezměnilo vůbec nic. Jo. Je to práce s lidmi, ty jsou furt stejný, totiž v každé době. No, prostě musíte to furt nějakým způsobem vyrovnávat a snažit se o to, aby to někam šlo, aby to k něčemu bylo. No. Takže já si myslím, že pozici starosty jsme tady měli všichni stejnou. Ať už tady bydleli Němci, Češi, Židi, Rusíni, kdokoliv.